Ahoj, ja som Karel a vítam vás na svým videokanále Zdravím a jednoduchým vážim. Dneska pre vás pripravím tresku s olivovou rajčatovou omáčkou. Začneme tým, že nakrájeme cibuli. Nakrájeme ji na drobné kostky. Čerstvý petržel, majaranku a tymián svážeme dohromady. Teď zahřejeme hlubokou pánev, kapneme trošku olivového oleje, dáme tam česnek, cibuli, přidáme olivy, přidáme čerstvé bylinky a necháme to 5 minut podusit. Takhle by to mělo vypadat. A teď přidáme loupané rajčata. Opět kříme a solíme. A teď to na mírném ohni necháme provařit 15, maximálně 20 minut. Voda se vypařila a omáčka je hotová. Necháme je stát na teplu, než uděláme rybu. Rybu natřeme olivovým olejem. Na rozpalenou pánev dáme tresku. Solíme. Opět kříme. Dáme trochu mletého česneku. A pokápeme citronem. Za maximálně 2-3 minuty rybu otočíme. Za 5 minut ryba je perfektně udělána. A můžeme podávat. Přeji vám dobrou chuť.